Ahoj já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Je tady další středa a to znamená další tlist. Jak jsem minulý týden sliboval, že se dneska podíváme na desítkový zásobník a nějak se je seřadíme uh, dle mého pět názoru. Pokusím se, aby to bylo tak nějak co nejvíc objektivní, který jsou dobrý a který třeba ne za stolik. Jdeme na to. Toto video vám přináší AppGallery. Až do 21. srpna máte možnost si v AppGallery nebo v odkazu pod videem vyzvednout několik slových kuponů na útratu v App Gallery, od eura a půl až po 9 euro. Tyto kupony lze perfektně využít na nový Battle Pass nebo další zajímavosti v obchodě. Navštiv popisek videa anebo nebo Discord pro více info nebo případné odpovědi na vaše otázky. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Tak, mám to tu už tady připravený, Uh, těch zásobníků na desítkách není vůbec hodně. Kolik tu vlastně máme dva, čtyři, 6, 8, 9 uh, desítkových zásobníků, lomeno autoriloadrů, samozřejmě, co se prožita a Krana týče. Um, takže tady ten tier nebude úplně extrémně dlouhý, ale dělal jsem to i minulý rok, nebo nebo prostě uh, minule, jak jsem dělal tu sérii tier listů tam jsem taky udělal uh, vlastně rubriku se zásobníkama mělo to docela slušný úspěch. I vlastně my, vy jste mi pod komentářem na toho minulého tier listu, kde jsem říkal, že bych mohl udělat právě tier na zásobníky, říkali, že to není vůbec špatný nápad, tak doufám, že to není vůbec špatný nápad. Ro srovnám si shield. Tak, a jdeme na to. Tak, proč je to? Proč je to 65 auto uh, v italské, italský desítkový středák, um, no, kdyby náhodou někdo nevěděl rozdíl mezi uh, normálním zásobníkem a auto reloaderem, normální zásobník je uh, auto loader, to znamená, že auto loader a auto reloader nejsou uh, stejný slova. Uh, normální zásobník, auto loader, prostě nabíte určitý čas, určitý počet zásobníku, uh, určitý počet nábojů uh, do zásobníku, tak který když vystřílíte, uh, musíte nabíjet znovu celý zásobník. Pokud vystřílíte polovinu zásobníku, máte jenom polovinu zásobníku, musíte vystřílet ten zbytek do zásobníku nebo nabít celý ten klip. Auto reloadry, proč je to akrán, minimálně co se těch desítek týče. Tak mají auto-reloader, to znamená, že Vám se nabíjí ty rány Do toho zásobníku jedna za druhou Disky, po... Disky když vám nějaká V tom klipu chybí, tak se vám začne dobíjet um... Je to zajímavá mechanika, uh, velmi dobrá mechanika, minimálně třeba u, u osmičkového a desítkového Prožeta. Uh, ty tanky jsou s tou mechanikou úplně skvělí a právě proto tam Damprožeto rozhodně jsem do skvělých tanků. Um, ten stroj sice dostal bohužel v docela už dávné minulosti docela značný nerfy. Bylo tam chování děla, myslím si, že tam byl i pancíř, ale uh, dělo toho Prožeta je v pohodě až na přesnost, jako to dělo bohužel dosa hodně trolí, ale co trolí, což je jako kladná vlastnost toho stroje, tak je armor. Máte velmi troll armor, máte 9 stupňů deprese, slušnou pohyblivost a pro, já, má, já, mám já mám hodně rád, projetko je uh, za mě rozhodně skvělej, skvělej tank. dopředu říkám, pravděpodobně nebudou moc obsazený tady ty spodní kategorie, protože většina zásobníků, ať se nám to líbí nebo ne, tak jsou spíš ty lepší stroje v té hře. A, uh, baťáček. Baťáček, a Batyáčka by dal asi taky někam do skvělý stroje. V posledním peči dostal uh, OP spotřebák na uh, interclip, dostal vložku proti hečkům. Příští peč bude dostávat ještě další sekundu buff uh, na reloadu zásobníku, takže bude ten nabít zásobník 11 až 12 sekund, což není vůbec hodně. A celkově je to velmi skvělý lajtík, který uh, bude ještě lepší, než kdy byl. Sice ten stroj je pořád docela zastíněný TVPčkem, protože TVPčko. Je hodně podobně pohyblivý. Nemáte teda takový kamo a nemáte light kamo za pohybu, ale TVP má prostě o zásobník, který dělá v podstatě všechno, co batův zásobník, akorát to dělá mnohem líp. Uh, každopádně, baťák je, je jako hodně, hodně fajn tančík. Joch, uh, o tom jsem se bavil v tom t-listu s Hevinama a tam jsem ho zařadil do, nejlepších, nej, do nejlepšího z nejlepších. Uh, Protože je, protože je, ať už používáte dvou ranku nebo tří ranku, tak si má opět s má na super přesnost a na opět interklip. Plus třeba ještě ten střelný prach, který vám zvyšuje rychlost nábojů, takže vy nemusíte bez slotu vybavení používat super charge a můžete tam vozit uh, normálně aim time uh, vybavení. Uh, joch je prostě bezkonkurenčně naprosto, naprosto uh, famózní vehikl. Já teď teda jenom se omlouvám, že jsem... Jo, dobrý, mám tady 5.7 hevinu. Já jsem tady neviděl 5.7 hevinu a lekl jsem se, že jsem ji tady zapomněl někde ve zbytku tanku. A to je společně s 5 hevinou, kterou si sem teda zařadím taky, protože to jsou dva uh, těch americké americký autoloadry. Uh, 5.7 hevina a joch jsou naprosto famózní tanky. A uh, všem doporučuji vyzkoušet, všem doporučuji zahrát. Uh, je radost s těma strojema hrát a pravděpodobně s nimi budete mít velmi, velmi dobrý výsledky, pokud budete ty stroje hrát správně, jenom díky tomu, jak silní ty stroje jsou sami o sobě. Čidbarna, neboli je ve 4005 Kadibouda. Taky to je uh, jeden z nejlepších tanků, z nejlepších. Um, jak jsem se bavil o tom baťáku, že příští peč dostane buff reloadu, tak uh, 5-7 Heavina, právě Kadibouda a nepletul se ještě TVPčko, dostanou o sekundu delší nabíjení celého zásobníku. Um, je to proto, že 5 dostala buff toho celého uh, clip reloadu, což nechápu proč. Shitbar má velký burst, takže tam chápu, že to chce VG trošičku um, zredukovat, protože ten stroj není úplně dobře balancnutý a to stejný platí o tom TVPčku, takže já se tady těm změnám nebráním a myslím si, že to jsou dobré změny. Uh, to, že tady ty tři stroje budou uh, nabíjet o sekundu díl a baťák o sekundu kratší dobu. A na zásobník na 4 rány, 4x410, to je 1640 alfa. Uh, opa, opět, oba opes spotřebáky jak na přesnost, tak na interklip a v podstatě jste schopni strestat devítku za full HP do 6 sekund uh, nebo v klidně desítkový metko, který už dostalo jednu ránu do 6 sekund je prostě Ferrari do garáže. Um, Bohužel, je tomu tak. Já si úplně nemyslím, že Shitbarna potřebovala tady tu změnu a ten stroj je ex... Nebo byl extrémně otravný po peči, teďka už se to trošku srovnalo, teď už se za tolik těch zásobníků nehraje. Přímě už se to do, do, docela dlouho nepamatuju, že bych dostal nějakým způsobem vyřešeno od Šidbarny, třeba za full, ale je to, je, je to bez diskuze jeden z nejlepších zásobníků ve hře. Fošando. Fošando je. Popeči velmi zajímavý stroj z jednoduchého důvodu, protože dostal uh, docela pěkný, uh, poznatelný buffer loadu toho zásobníku. Uh, máte zásobník na dvě rány, sice máte 7 sekund interklip, ale ten celý klip nabíte teďka. A já nechci kecat, ale fakt to je třeba 12 sekund. Uh, velmi rychle, máte paradoxně velmi dobrý DPM -ko s tím fochem. Abych focha rozhodně dal asi někam, někam, někam do nadprůměru, někam do nadprůměru asi. Uh, nebo do průměru, nad průměrem si myslím, že, je optimální. Stroj, který jsem sám po peči ještě nehrál, rozhodně se ho má v plánu udělat, protože co vídám na publiku, uh, jak ten stroj performuje, i podle vlastně jenom papírových statistik v garáži, ten stroj by měl být teďka velmi zajímavý. Pade uh, Padebčko, Pade to bylo extrémně kontroverzní, uh, když jsem ho zařadil minule do skvělého tanku, dostal jsem hroznou bídu, že ten stroj už není skvělý. Ten, ten je a tak. Um, takhle. Ten stroj je úplně jakoby jiný, než, než, než třeba tady ty všechny doteď zařazen zásobníky, než tady ty. Kromě Focha samozřejmě, protože ten má velkou alfu a dlouhotánský interklip. A všechny, tedy, všechny, tady ty tanky mají víceméně krátký interklip. Většina z nich tři rány v klipu. A PDB je prostě jiný. Já si... Mě asi nerozmluvíte, že PDB je pořád skvělý tank, s kterým uh, můžete mít naprosto famózní hry. Bohužel PDB je extrémně závislý na týmu. Pokud nehráte chatu a prostě se vám rozpadne, rozpadne se vám půlka týmu během první minuty a půl, tak už s tím jako nejde úplně moc udělat, protože pak se může stát, že vás může potrolit dělo a že vy si třeba z jediných dvou klipů, který si můžete dát za bitvu, třeba klid čtyři rány neproměníte jenom díky špatnosti toho děla. Ale Uh, padevéčko pořád nabízí jeden z nejzábavnějších playstylů, co se týče desítkových zásobníků dle mýho. A uh, já padevéčko nechám tady a uh, blame me for that, blame me for that, je mi to úplně jedno. Uh, a je prostě padevéčko. TVPO, nejlepší z nejlepších, opět a uh, ten stroj dostal poslední peč v, obrovské, v obrovské buff interklipu ze 2 sekund na 1,5, uh, to znamená za 4 sekundy jste je schopný vysypat 1340 průměr, Uh, nabíte přes 20, uh, ale máte 60 maximálku, jste schopni tenhle ten čas, relativně dlouhý čas nabíjení využít k tomu, abyste nevím, přerotovali po mapě, zautočili z nějakého jiného úhlu opět a mohli během uh, ani ne 5 sekund dát 12 damage a tohle můžete opakovat furt dokola. Um, TVPčko TVP je naprosto, naprosto famózní, naprosto gigachet tank, uh, který doporučuji všem. No a poslední teda Kranwagen. Já to tady ještě rychle projedu, ale mám za to, že už jsem tady žádný autoloader nebo autoreloader nevynechal. A Takže Kran. No a Krana pravděpodobně hodím někam. Asi sem do průměru. A myslím si, že to je jeden z nejméně zajímavých a dobrých desítkových autoloaderů. I ten foch si myslím, že je reálně lepší, protože máte aspoň pěkné pemko. A uh, Kran sice dostal pěkný Buffy, dostal ze 3,5 na 3 sekundy Interku, což je velká změna. Uh, dostal rebalance nabíjení první a poslední rány v klipu, což, u tý po, nebo, což je taky velká změna. Uh, u té první rány negativní, u té poslední pozitivní. Ale tady ty všechny ostatní tanky jsou legit lepší než Kran. Um, Kran by si zasloužil ještě ještě s ním jako něco trošku udělat, ať, uh, ať je zase nějakým způsobem na vyšších příčkách. No, takže tak, um, tohle to asi by byly desítkový autolory. Já se omlouvám, nějaký, nějaký, soused se prostě rozhodl, že bude rekonstruovat, takže a uh, já už tady uh, vy co koukáte na streamy, můžete si pamatovat, že už jako nějakou dobu, několik týdnů mi tady pravidelně od rána vrtá, uh, takže to bylo teďka pravděpodobně slyšet. S tím nic neudělám. Každopádně, tohle by byl můj tier list na desítkový zásobníky. Ehm um, můžete mi do komentářů napsat, uh, jaký je váš třeba názor na to, co by se třeba vyměnili. Ehm... Um, Samozřejmě mě jdu to podotknout opět. Je, je, mi úplně jasný, že se zase dotknu nějakýho tady krana injuera. Jak jak to, že není kran tady ještě nad s tírem, nějaké S+. Ehm... Um, hele, je to můj názor, můj tier list. A uh, snažil jsem se být objektivní, právě z toho objektivního hlediska uh, jsem to seřadil takhle. Mm. Samozřejmě můžete se mnou nesouhlasit, je možné, že byste něco dali jinak. Pokud byste něco dali jinak, můžete mi to konstruktivně napsat do komentářů. A už to už pár z vás minulý týden jste udělal, já jsem zařadil nějaký tank, někdo mi tam napsal ty Axero, ale fakt jako si ho zařadil dobře a napsal by tam tady prostě pět důvodů, proč jsem ho měl zařadit veš? A já jsem si řekl, jako cápek má pravdu a měl bych možná udělat jakoby verzi 2 se změněným názorem. Takže, takže se nebojte, Nebojte se nějakého feedbacku v komentech. No a taky opět uh, ještě tady vás vyzývám na konkurs, kdyby vás napadl nějaký zajímavý uh, template na uh, nějaký další tier list, protože tady to je zatím jako poslední tier list z těch uh, desítkových subkategorií, že všechny úrovně tanků a desítkový zásobníky. A kdyby vás napadl nějaký další zajímavý tier list, který by uh, bylo i uživatelsky docela příjemný udělat, uh, nebo uživatelsky jednoduchý udělat s uh, stylem, že. Nevím, já jsem minulý video říkal, že mě napadl list na mapy, ale list na mapy... No takhle, tam každá mapa záleží, nebo každá mapa je jiná uh, podle toho, v jakém tanku sedíte. Každá mapa je jiná podle toho, jak váš nebo enemy tým hraje. A já, já jsem nad tím přemýšlel, já si myslím, že by se ty mapy velmi těžko, velmi těžko zařazovaly. Leda, že bych to zase rozdělil na kategorie tanků, z prostě a dělal bych tier na mapy s lightama a pak s Metkama, a pak s heavy a s CDčkama, ale to by zase byly další čtyři separátní videa a, rozhodně jako minimálně měsíc by vycházely třeba jenom listy na mapy. Takže mi napište do komentářů a kdyby se vám přesně tady ten koncept, který jsem teďka říkal s těma separátníma třídama tanku na těch mapách zamlouval, tak mi to rozhodně napište, kdyby vám to přišlo jako dobrý nápad, asi nemám problém s tím nějaký takový podobný uh, tier list udělat. OK? Tak jo, doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte hodit palec nahoru, nezapomeňte odebírat se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa z mojí tvorby. No a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. A nezapomeňte, že už za 4 dny, 14.8. na mém e-shopu touchgear.cz vychází moje první kolekce merče. Takže stay tuned a doufám, že se těšíte. Já teda úplně strašně moc. Mějte se, díky moc a zatím ahoj.